Instagram'a yok. Schovávaný za 5 po výbuchu ti hojo. Schovat se za 2, 1, teď. Fáze na oranžovou. Belko. Belko. První je... Jdu pro ní. Linku, linku, linku. Zezadu jde, koule. Jdu pro ní. Já mám bariéru. Zezadu jde. Jdu pro ní. Linku. Zprava jde. Berte ji. Mami. Hoď to na nás, na všechny, ať máme zvětšený healing. Jdu tam. Ovo divo. Dobrý. Beru ho. Doč. Který bude skovávaně? Za 17, čas ještě. Ještě. A ještě do bossa, ještě do bossa, protože teď ho ještě nestihneme zabít, až tu dalšího běžte. Za 6 skovávání, jo? Bude zase tohleto a potom schovávání. Teď schovávání. Toč. Na Marku. Pro ní. Jdu pro ní. Pouštím velkej. Do hlinku. Jdu pro ní zezadu. Bariéru. Zleva jde. Res. Jdu pro ní. Stíháme to, damageujte. Zezadu jde koule. Vyberu ještě tu jednu kouli, jo, jste vyhealovaný, jo. Jdu na vás, berbo se. Ah,
Atku už klidně držte. Tu první můžete ještě do bose, ale tu další už tankujte mimo. Přeberu bose. Můžete mi dát attack power? Který bude schovačka? Za pět. Takže se schovat a je to kill. Schovat za 3, 2, 1, teď. Pořád moc za středu. Dodge. Easy. Jo, to bych dělal.